Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme pár boxů Upper Deck Series 2 2021-22. Bude to, jak již to znáte, takový ten přehled různých variant, hobby boxy už jsme otvírali, a teď tu máme Retail Box, Blaster Box a Plechovku, takže se podíváme na jeden box od každého. V Retail Boxu máte stejně 24 balíčků a je tam stejný poměr vkládání nováčkovských Young Guns, jednak u 4, takže jich v boxu máte 6. Šance na jména jsou stejná, nemůžete pouze vytáhnout exkluziv a high gloss paralelky. I základní inzerty by měly vlastně v boxu být, je tam i exkluzivní obsah a to v podobě Dazzlers, inzert Dazzlers a tady ve variantě Red jsou hnedka dvě červené Dazzlers paralelky na box. Pak máme Blaster Box, ten má 6 balíčků, jeden bonusový a je tam šance až na 2 Young Guns. Je to vlastně o ten jeden balíček méně, takže dvě tam nejsou, ale mohou tam být. Co se týče exkluzivního obsahu, tak je tam opět Dazzlers a teďka ve variantě Green. Další variantu Dazzlers, a to Orange, najdete ve variantě Plechovek a ty jsou velice příjemné na otvírání, vypadají i dobře a je tam vlastně 8 balíčků plus jeden bonusový, takže byste měli mít dvě Young Guns, nemusíte. A v tom bonusovém balíčku je to OPG Glossy balíček, jsou většinou 3 karty nováčku a tyhle právě OPG Glossy vycházejí pouze v těchto plechovkách. Postupně se podíváme na všechny tři varianty a můžete porovnat, která by se líbila vám. Nakonec videa se podíváme ještě na Hobbybox, abyste si to připomněli, který jsme otvírali vlastně s Davidem Šrámkem na naší dovolené a mám vlastně to natočené, taky škoda to nedat, tak to dám vlastně nakonec tohoto videa, co můžete mrknout, pokud vás to zajímalo. Teď se jdeme teda mrknout na ty retail varianty. Tak jdeme se na to mrknout a začneme asi retail boxem, když plechovka je nejhezčí. Je retail, tam nás čeká 24 balíčků po 8 kartách, měl by tam být stejně 6 Young Guns, tedy doufejme, že už někdo z toho Detroitu mi padne. První balíček Hronek, Martinez, Dehan a Markýru, ne, je to, pardon, OPG Update Retro, Sam Reinhardt v dresu a Floridy, Besser, White Cloud, Zajcev. Asi ty balíčky dám na tuhle stranu, ať je mám po ruce. Middlestadt, Hellback, Sizikas, Leonard a Kanvaska, Zak Verensky, Zibanejad, Eberle, Pastrňák, tam si dneska takový maraton, vyzkouším kameru, jestli vydrží, jsem se tam přehrála teďka, ale je tam nějaký nastavení, takže by měla jet dlouho. Svěčníkov, Kassian, Sam Steel, Fabro a první Young Guns je Cole a Perfetti z Winnipegu Jets. Je první Young Guns z dnešního breaku, Giordano, Carlo a Checklist. Sutter, Eriksonek, Barabanov a Marky Roky Retro tentokrát a Vladimír Tkačev, Šestěrkin, Maroon, Malkin a Shiri. My si neudělám třeba jenom sestřih z tohle videa. Tippett, Byram, Libušin a Michael Hauser, opíči update ruky. Dambarast, Valimaki, Jenner. Ty řadovky už trošičku projíždím, ať se to opakuje, viděli jste breaků určitě hodně. Fast, Korpisalo, Armia, Taylor Hall. A druhý nováček je Oscar Steen z Bostonu.
Sharangovic juice, brown. Drieger, Grimaldi, Jokihariu, brown a máme tu Devils a je to Mason Girtzin, pardon, neznám ještě, určitě mě vyvede z omilu. Talbot, Blieger a máme už tři Young Gunstery a zatím žádné z těch men, které bychom chtěli, ale jak si budeme opakovat furt dokola, může se ukázat v budoucnu. Line, Kane, Cousins, Letang, Upiči, update Zach Perizy z Islanders, Klingberg, Kopitar, Nelson a Laine. Mangiapane, Sanheim, a ty už jsem prozradil, je to balíčku, Fischer a je to Honor Roll, William Eklund ze San Jose, Van Riemsdyk, Drouin a Lindgren, to zaostřuje. Tak, William Eklund. Dylan Dubé, Anthony Duclair, Aston Reese, Mike Smith a Marky Rookie Blue Border je Cole Perfetti. To máme na Young Guns, máme i na tohle Rookie Paralce, Gardiner Price, Hampus Lindholm. Ještě nás toho čeká celkem dost. Chytil Lawton, Oshí, Mazan a Mackenzie Blackwood na kanvasce, takže druhá kanvaska. Seasons Ben Markström. Lekkonen, Rooney, Kuokkanen a Phil Kessel na Honor Roll. Adresu Arizony. Miller, Ehlers, Beauvillier a Carlson. Tak pojďme. Detroit, pojďme. Dolan, Pietrangelo Kessel a Zach Jones na rookie portrétu. Nováček Rangers, Larkin, Zacha, Jost a Brandon Point na řadovka. Řadovky stejně jako v hobbyboxech v perfektním stavu většina. Tak jak to má být, když jich bude mraky. Teď jich máme spoustu. Faxa, Tanev, Parzl, Rasmussen a Canvaska je Darnell Nurse, tak to jsem ještě neviděl, vytáhnu, takže to je krásná. To, na koho nám to zaostřuje? Krásná kanvaska Darnella. Gagnier, Lenner, Kirby Duck. Tyson Berry, Troček, Severson, Speca. A za ním se schovává Dazzlerka, modrá. A je to Alexis Lafreniere, tak to je hezké. Lafreniere na modré Dazzlerce, na té základní. Je teda označená jako blue, ale je ta nejobyčejnější, jestli se to tak dá říct. Hintz, Ovečkin a Parajko. Měli bychom mít ještě pár barev jiných vlastně v těch... jsou exkluzivní pro jednotlivé ty balení. Takže uvidíme jinou v plechovce a jinou v plástru. McKinnon, Stamkos, Lindell a Matthew Phillips. Je náš portrét z Calgary. Brady Shea, Draisaitl, Shattenkirk a Matt Duchene. Tak, Ryan Getzlaf, Ryan O'Reilly,
pošťastný a Marky ruky OPG update je Lukas Raymond. Tak aspoň, že tak. Pěkná trefa. Tanev Bertucci, Villardy Balsers. Tak, doufám, že budeme pokračovat v nováčcích Detroitu. Samsonov, Skandela, Barbašev, Brodin a je to soused Jake Neighbors. Čtvrtá Young Guns, nováček St. Louis Blues. Ještě dva by nám měli zůstat. Byl bych rád i za Canvasku, ale nedělám si moc velké naděje. Hayden Flery, Drake Batterson, Mike Riley, Trevi Zemonik a Jonas Rondbjerg. Vegas Golden Knights nováček. Před svým kapitánem Markem Stonem. Tak, ta největší naděje na lepší Young Guns se nám pomalu chýlí ke konci. Couture, McNabb a tady je ještě Hartman a Marky Ruky. Ivan Gadžovič, Kyrgensson, s ním je to Granlund Antanasio. Se blížíme ke konci. Retailu. Manta, Kučerov, OB, Kubel. A tady máme tedy červenou. Dazzlers. A je to Mason McTavish. Tak to je hezká trefa. Mason McTavish. Červené s tím logem na pozadí vypadají superově. Takže Mason McTavish, paráda, aspoň že tak. Gardiner, Nišuškin, Connor a Nick Paul. Ještě teda jedna Young Guns. Barkov, Matthews, Rantanen a je to William Logwood. Vancouver. Vancouver, Lindholm, Provorov, Lawson, Cruz. Takže Young Guns jsme vystřídali. Poslední dva balíčky, uvidíme, co nám schovávají. Gavrikov, Alexia, Clifton, Checklist a John Carlson na kanvasce. Takže to je čtvrtá kanvas. Thomas Olofsson, Murphy. Myslím, že série jedničku jsme měli superovej retail, když jako série kvalitou nebyla nic moc, tak jsme měli, myslím, Caulfielda jsme měli. Jako čuklej. Tkačak, Joseph, Okposo a tady to vypadá ještě na Inzet. Lindström, Kutur, Orlov, Michev. A než by byla ještě jedna ta Dazzlers za Kylem Okposem, nebo to bude, je to tak? Je druhá červená Dazzlerska, je to Brankář a je to Andrej Vasilevský. Tak to je super dvě. Červená Dazzlers. Paráda. Tak, já přijdu na Blaster, když se nabízí plechovka, už si necháme nakonec. Quinton Byfield, taky jsme je nevytáhli. Tak. Uvidíme. Suben, Highmore, Mary. Pavelský, Merun, Malkin, Shiri, Šerengovič. Začínáme skvěle. Baseballíček. Fabry, McDonough, Marino, Wilson a naše zelená dozlerka je kolega Vasilevského, Viktor Hedman na zelené.
a Murphy, šestěrkem Pertusy, takže exkluzivní hit Blasteru máme za sebou, je to Victor Hedman. Okposo, Dave Strom a Jesse Ilonen je naše jengen z Blasteru, doufám, že bude ještě jedna. Connor Paul Thomas Olofsson, ale nemusí být. Rantanen, Kopp, Brady Tkačák, Josef Hintz, Ovečkin, Parejko, Nišuškin. No takhle s těma baseballíčkama se ten Blaster jeví jako nejhorší možná varianta, i když je vlastně nějakou stovku levnější než ta plechovka. McNabb, Hartman, Barkov, Matthews a Marky Rocky je William Eklund, je to retro varianta UPG Update. Je třetí hit, Larkin, Just Point, co se tomu tak dá říct. A poslední balíček Blasteru, který jestli tam nebude něco pěkného, bude hodně špatný. Tak, Skandela, Barbašev, Brodin, Couture. No, tak tohle je hodně špatný teda. Skandela, Barbašev, Brodin, Couture, Seasons, Ben, Mark, Sturm, Zacha. Tohle je teda podle mě hodně špatný balení Blasteru. To mi nechce ani komentovat. A zachrání to tady tahle krásná plechovka s podceňovaným Patrickem Kinem. Plechovka krásná. Myslím, McTavish na speciálním glossy balíčku. Jdeme teda na obsah plechovky. Doufám, že mi to spraví náladu, protože jsem se fakt těšil, že by se mohlo něco hezkého vytáhnout, nějaké pěkná jména na Engans. Alexia, Clifton, Checklist, Sutter, Granlund, Girgensons, Antanasiu, Lindholm. Začíná mě trochu zlobit ty zelené balíčky. Eriksonek, Barabanov, Fast, Korpisalo a Gadžovič. To není také jméno, co bychom chtěli. Provrov, Cruz, Wallström. No tak. Armia, Hall. A viděl jsem Los Angeles, ale je to Vladimír Tkačev, není to Clinton Byfield. Couturier, Orlov, Michiel Vatrano, ale je to Hank Gantz, to se počítá. Máme za sebou tři balíčky. Cousins, Letang, Duby, Declare a Filip Tomasino, Marky Rocky Update. Taves, Strom, Fabry, McDonough a Jasper Vetterby, další San Jose, další Engans. Hintz, Ovečkin, Parejko. No tak teď už jsem hodně zklamaný, protože vlastně ani jedno dobrý jméno na Engans prostě nepadlo. Marino, Wilson, PK Subban a Honor Roll, Tyler Seguin za Dallas, Tanev, Villardy, Balcers a Stone. Už nás tam asi nemůže nic překvapit, vlastně ještě Dazlerka. Tady je růžová. Oranžová asi.
Kůžová je ve větším poměru skládána. Heimor, Mary, Pavelsky, už vidím oranžovou Jonathan Quick. A je to Vasily Podkolzin. Tady má taky logo teda na pozadí, vypadá krásně. Jméno taky slabší, Fiala, Yamamoto Marner. Musíš vyndávat ty balíčky. Myslím si, že teď už se musel stát nějaký zázrak. Nevím, jaký Sorokin, Texier, Niederreiter. A Tkačeva jsme potřebovali znovu na updateu. Nišuškin, Connor, Paul a Thomas. A u Pichi Grossi by nám mohlo dát aspoň dobrá jména. Jsou vlastně tři karty nováčků. A máme další kartu Podkolzina, Ukko-Pekka Luukkonen a David Ferenc. No, nechám hodnocení na vás, protože ze mě můžete cítit, že teda velká špatná všechny tři boxy. Já jsem, když už by nebyl vlastně Detroit, tak jsem doufal, nevím, Quinton Byfield, tam je Cole Sillinger, Mason McTavish. Tak to byly retail boxy a asi jste mohli i z mého projevu cítit, že jsem úplně nebyl nadšený a prostě se vám nepodařilo vytáhnout ani Raymonda, ani Sidera a přijde mi, že ani nikoho lepšího, i když Cole Perfetti, Jake Neighbors se cenově nepohybují úplně špatně a hlavně ty Youngguns se můžou projevit vlastně až během následující sezony. Už jsme si teďka zvykli, že jak ty produkty chodili zpětně, tak ti nováci už vlastně kdyby hráli, takže jsme viděli o těch lepších jménech. U většiny jmen z tohle ročníku je teprve hrát, uvidíme. Všechny karty se objeví vlastně na webu. Radových karet Series 2 jsou tam mraky. Všechny tady ty lepší dáme do nabídky spolu s tímto videem, nebo naceníme spolu s tímto videem. Asi nebudeme dávat ani aukce, možná u některých karet a vybereme, protože těch karet je hodně a možná jen ty exkluzivní. A co by se týkalo třeba dazlerek. Ještě než se podíváme na Davidův box dovolené, tak si dáme soutěž, kdy v každém videu máte možnost soutěžit o různé ceny, většinou to jsou boxy přes prázdniny, jsme malinko slevněni a vlastně tenhle měsíc soutěžíme pouze v úvozovkách o Blaster Upper Deck SP 2020-2021. A za každou odpověď vlastně pod videem v tom měsíci získáváte jeden hlas. A moje dnešní soutěžní otázka zní, a bude to spíš taková zase diskuze nebo něco, jak byste vyřešili, a dáme si příklad, že byste dostali 10 000 korun a abyste je utratili za Series 2. Jaké varianty boxů a klidně i balíčko byste se do těch 10 000 vešli? A byste pořídili. Na ceny se můžete podívat na internetu a podle toho se zařídit. A my bereme z hokej karty, takže klidně mrkněte tam by ty produkty všechny měly být. Takže byste měli 10 000 a co byste vlastně ze Series za to koupili, si třeba 3 hobby boxy, jeden balíček, nebo 3 blástery, 2 plechovky, jeden hobby box a podobně. Nějaké takovéhle varianty napište, jaká varianta by se vám nejvíce líbila. To je do mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí a bude jich poměrně dosti, máme tu spoustu karet a zkusíme nějaké další sporty. Zaměřím se více na ta povídací videa, která se vám líbí a mají větší sledovanost, ale určitě neupustíme od breaku. To je do mě vše, já se teda na vás budu těšit u dalších videí a zakončíme to videem z dovolené s Davidem a otvíračky boxu a projekt hobby. Jehož obsah bude taky k dispozici na webu. Mějte se fajn, ahoj. Eriksonek a hnedka Haruki Matariosovi jméno. Hezký. Balíček. Jsem říkal, že tam je něco silnějšího. To je špatný. To je luxusní karta. Dobrý, no. To je super. Dobrý. Kvalita je velmi dobrá. No to už nebude teď. Nevím, a to je zmáčkeno u toho. Jo? Tady u toho. Tohle. No tak to asi. Ale to se dá. Oh, I'm going to go.
Elixir, Color Clifton, Checklist, Rusáci. A Taylor Reddish, Jean-Luc, Francisco. To je nějaký jen hardbox. To jsem viděl, že bylo hodně těch. Jo? Francisco. Rinkovic, Brandon Hevernik, Suzuki, Tilly Blue. Barzo, Rasmussen, McKinnon. Gadžo. Gadžovič. Gadžovič, jo. Kajler. Ičmaru Měšuška. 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 John Leonard. Filip Hronek. Alec Martinez. Kevin DeHaan. A Keith Yandel. Retro. Uči update. Michael Dramlund, Zemdy Girgensons, Andreas Atanasio, bývalá legenda Jus. Pokusa, Dave, Strom, Jonathan Dahlen, Marky Ruky, Retro, Update, OPG, všechno možné, Kopitar, Nelson, Laine, Harry. Ten Laine bude dobrý, ten má hodně peněz. Tvoje řadovka trochu. Svěčníkov, Zekesin, Sam Steele a Justin Richards. To je dvostý nejátor. Richards. Lindholm, Ivan Prvov, Lawson Cruz a Oliver Wallstrom. Máš to něco? Mhm. To je slušný výběry. Láska. Barabanov, Fast, Curtisal. Young Guns, Canvas, Dawson, Nerf. Ty krásu, tak to je paráda. Tak to je hodně dobrá. No. Mě určitě hlídá ze zadu. Ty brdě. Tak to je velký hit. To ještě další Mercer. Ještě lepší, že své jméno. No, asi takhle. Já překvěl. Ty brdě, tak to mám. No. Tak to je super. Druhá, Lindgren. To je bomba, bude, Young Guns kanvasky mám rád, ty Young Guns. Super kartu. To je dobrý. Robbie Fabry, Ryan McDonagh, John Marino, Tom Wilson a kanvaska Claude Giroux. Vzpomínková kartička. Carey Price, Memphis Lindholm, Colin Miller. Dobrý box. To už je splněno. Ještě tam to můžou být. Nějakou Fanimation, něco tu je. Tam se dá. Skandala. Anaheim Ducks. Ten tam není už. Bena Olivier Grudel. Vlastně klasický. A ten tam byl taky dobrý určitě. Jo, jasně. Paul Thomas Olofsson Connor. To kachna. Jo, Armia Taylor Hall. Patrick Kane. Nick Cousins a William Eklund. Ty Švediš. Není ten jako Max Trent. Pavel Zacha. No, na konci se mi hned není, ne? Na začátku píkej. A už jsme Lika. Trhal, jo? A je mor. McMurray, Boston Bruins, Jack Arkham. Arkham. Arkham, Ilers. Bolivier, Carlson a Sam Nene. Dante Fabro. Jun Tippet. Bowen Byron. Ilija Libuškin. A Jeffrey Veal. Malký lidí. On je žral. Ty žral to je hodně. Sean Kipke, Dmitry Orlov, Jan Kev. Co si ty dáš na lespě, ty žeš? Pět Vělosk. Barbašev. Brodín. Kutur. McNabb. Backstrana, kanalska. Dobrá. Marfy, šestěrky, Mbertuci. Chris Letang, Dylan Duke, Anthony Leclerc a Cam York na kombinaci. Dylan Larkin, Jackson Just, Breaking Point, Luke Hintz. To mělo být teda 8-1 s tím pánem, že je tam Jan Loop. Mělo by, no. To je super, osobně. Key Mike Smith. Kevin Rooney. Simon Benoit. Marky Ricky Update.
Ovečkin, Parajkov a TNF. Joupalský, Jonathan Quick, Ilya Sorokin a Filip Tomasino. Ještě do zrka. William Karlsson. A to je vlastně ta ping, že? To má vyšší pro mě vkládání. To je fajn. Jak vyhrá ve Vegas. Robin Werner, Kirby Dach, Brady Shady. Hartman, Barkov, Austin, Seattle Krakens, Honorable Colind. To je hezký karta. No. Čili barva Krakena. Merwin, Malkin, Sheary a Charmovic. Vidíme, ke konci ještě to naskáčou ty Hendricks. Chris Jäger, Rocco Grimaldi, Henrique Harryu a Kevin Fiala. Vlaska. Frank Latrell, Max Pacioretty, Derek Hayton, Mark Stahl. Kuokkanen. Taký dobar. Flexo. Tak, a tady bude nějaký mega hit. Oooo, Gerardy, Bowser, Stone a Fiona. Dobrý pak. Alexander Texier, Nino Niederreiter, Alexander Romanov, Richard Rakel a na Deslerce Austin Matthews. Pěkně. Ještě Leon Draisaitl, Kenčetun Kirk, Medišej. Rantanen. Kop. Kop. Brady. Joseph. A Jacob Bernard Decker. Co ty? To se neděje asi. Tuším. Tim Hughes. Brown. Klingberg. Určitě nebude, ale on poslední. To se nějak moc. Pět. Ještě jedna? Teoreticky. Ne, musí být. Šest obyčejných. Dustin Brown. Andrew Mungepane. Tevi Sanheim, Christian Fischer a Jesse Ilonen. Portrét. Tevi Travajen, Mike McLeod a Wayne Simmons. Tak pojď. Vyprojte Casey. Connor. Casey. Connor. Ne, Taylor. Honor Hall. Taylor Hall. Zabasan, Ekblad, Burakovský, Larson, Nieto. Tak, Filip chytil, skrlo to, TJ Uši, a je sílené. Maxim Comtu a Jordan Kairu, Neil Pionk a Jordan Eberle, si měli zpět končuje. Tak to schytil. Krásný kratěn. Ty dva hity jsou dobrý, no? Jo, ty bomba. Co jména na tom Mercer? Super, jména jsou povedlí. Parádička. Nevím, jak se Mercedes vůbec měl. Ale co? Ale vím, že patří právě k nováčku, no.